Tři chlapy v chalupě, to je skutečně legendární film, protože když mě dneska ještě lidi zastavujou, tak říkají, já si vás pamatuju ze Tří chlapů v chalupě, ale oni si to pletou všechno. To byl původně televizní seriál, že jo? A na základě toho seriálu, který byl strašně populární, pač byl první vlastně, se točil film. Teda dva filmy, Tři chlapy v chalupě, pak Tři chlapy na cestách. Ten film se točil blízko Benešova tady, v obci Nesvačili, myslím, ano, v obci Nesvačili. Sešla se tam stará parta, no, tak Trojan Lipský, já, Stella Zázvorková. Trávili jsme prakticky prázdniny v těch Nesvačilech. Protože to se točilo hodně venku, že jo. No, my jsme na to byli mladí, no, ale tak celkem to nevadilo. Já nevím, mě bylo asi 35, 36 a byl jsem otcem vlastně 20letýho kluka a můj tatínek tomu bylo 38. Děda Potůček, že jo. Ale já si myslím, že to nevadilo. Jednak tak jsme byli trošku tak nalíčený a jednak nás lidi tak brali, jako, jo. Prostě to brali jako danou hodnotu, že jsme prostě mladší a že hrajeme starší, to nevadí. No a Stella Zázvorková taky hrála babičku, přestože jí bylo taky těch 38 nebo kolik. No, měla bílou paruku a dobrý, no. Tři chlapy v chalupě režíroval Josef Mach. A to byl taky praktik, taky dělal veselohry různý předtím. Ona byla ještě potom divadelní hra Tři chlapy v chalupě a byl ještě takový fotografovaný jako komiks v zemědělských novinách. A bylo Tři chlapy po roce a strašně moc věcí s třema chlapama. No, my ještě teď jsme měli před 14 dní tobogán v rozhlase Tři chlapy v chalupě.